Dobrý večer, vážení přátelé. Jako každé pondělí pro vás mám zhodnocení a komentáře za dění minulý týden. Stalo se toho poměrně hodně. Za prvé, jak jistě víte, já nejsem příznivcem příliš demonstrací, které v podstatě nic neřeší, a ti žvouni, jak já je nazývám, tak říkají jenom to, co všichni vědí, co všichni chtějí slyšet, a DAF jim aplauduje. Jinak to bylo minulou demonstraci, protože aspoň to, co jsem slyšel, tak ta se mi líbila. Za prvé, nebylo to bezuzné tlachání proti rouškám, proti covidu, ale někteří řečníci se zabývali i příčinami. A to je podle mne daleko závažnější otázka, nežli jenom pusté a hloupé odpírání roušek. Ano, já také nesouhlasím s tím, co zavádí vláda za nesmysle. Nejvíc mě rozčilují, že jdou proti zdravému rozumu, že jdou proti všemu, co nám lékaři, aspoň v mém případě 60-70 let říkali, a to, že zabraňují lidem jezdit s dětmi na hory. Protože já si pamatuji, jak se říkalo, že týden na horách dá pro organismus mnohem víc než 14 dní v létě u moře. A teď to vláda zakazuje. Já jsem přesvědčen o tom, že se nejedná o nic jiného, než o světové spiknutí proti lidstvu. Jedná se o to, aby lidi naučili být nevolníky, otroky. Nic svobodného nebudou smět dělat. Budou muset chodit do práce, nakoupit si nezbytné potraviny a sedět doma. Četl jsem dneska docela zajímavý článek o tom, že tato vláda, ale nejenom tato naše vláda, oni to dělají všechny vlády v Evropě, na světě. Tak na světě jsou vlády, které to nedělají, některé, to je pravda, ale aspoň té známější části. Tak lockdowny. To je naprostý nesmysl. Protože nejvíc, a četl jsem to u lékařských zpráv, se lidé nakazí mluvením a roušky nepomohou. Tedy tam, kde se schází větší počet lidí dohromady, blízko u sebe a v uzavřených místnostech. To znamená na pracovištích, ve fabrikách, v obchodech. Ale nikdy, aspoň tak jsem to přečetl, nebo velmi málo kdy, se nakazí lidé venku v přírodě, když třeba lyžují, sáňkují, nebo já nevím, co ještě. Takže tady ty zákazy a držení lidí doma považuji za nesmysl a proti lidskosti. A proto se mi ta demonstrace v Praze líbila. Měl jsem z toho ale smíšený pocit. V první řadě mě bylo velmi líto poslance Lubomíra Volného, protože jsem musel uznat, že Lubomír Volný měl nejlepší projev v celé demonstraci. Uváděl fakta, uváděl příčiny, uváděl věci, které by se měly říkat. A mně to bylo strašlivě líto. Kdyby poslanec Lubomír Volný byl více pokorný, více loajální, méně ambiciózní, tak se mohl stát jedním z vůdčích sil SPD. Bohužel, on nám tady řekl, když jsme tady seděli před vysíláním a bavili jsme se kdysi, tak jsme se bavili o ambicích. A on nám řekl jednu větu, která mi dodnes zní v uších. Já mám takové ambice,
řekl pan poslanec Volný, až se toho sám kolikrát bojím. A ty ambice se projevily tou nelojalitou a snahou o rozbití SPD a ovládnutí především finančních prostředků SPD. Když jsem ho včera slyšel, tak mě to bylo hrozně líto. Pamatuji si moc dobře, jak mi zavolal Tomio a říkal, hele, já ti tam pošlu našeho poslance Lubomíra Volného. Je dobrý a rád bych, aby si ho trošičku spopularizoval, protože by mohl být jedním z nejlepších poslanců SPD. To mi volal Tomio Okamura a na jeho doporučení jsem poslance Lubomíra Volného pozval do rádia. A jsem nesmírně smutný, že tento člověk svou velikou šanci těmi svými neskrotnými a neskrotitelnými ambicemi malou pokorou zahodil. Já jsem totiž přesvědčen, že ať bude kandidovat za cokoliv, tak těch pár desítek, stovek lidí, kteří mu dneska plácají, tak na to, aby se protlačil do sněmovny za uskupení, nevím, za které bude kandidovat, tak na to stačit nebude. Je to ohromná chyba. Ne, a je to škoda nejenom pro poslance Lubomíra Volného, je to škoda i pro SPD a je to škoda pro nás, pro vlastence. Protože to, co provedl v té sněmovně, tak to byla provokace, samozřejmě, za jediným účelem získat publicitu. Už před časem, ještě před tím problémem z SPD, se tam takhle vymezil proti Václavu Havlovi, což ty sluníčkářské partaje nemohly přenést přes srdce a byl na titulních stránkách. Takže toto, co se stalo v té poslanecké sněmovně, tak bylo to též. Já v prvé řadě nesouhlasím s vypínáním mikrofonů poslanců. Jednou byli zvoleni jako zástupci lidí a mají právo mluvit, pokud to neodporuje ujednáním v podstatě toho jednacího řádu, který je v podstatě jednací sněmovní řád, to je zákon pro sněmovnu, tak ho mají nechat mluvit. S čím nesouhlasím, je ty potyčky takové. Tomu určitě příliš nepomohlo, protože lidé, inteligentní lidé se přece neperou. Mají argumenty, nemusí se prát. A tak mě bylo z té včerejší demonstrace v podání pana Lubomíra Volného velmi smutno. Opravdu velmi smutno, protože jeho projev bych podepsal bez jediné změny. Podepsal bych to. Pak se mi strašlivě líbil ten pan důchodce, bohužel jméno si nepamatuju, od někud z Plzně nebo odkud byl, ze západních všech. Já z těch lidí mám obyčejně strach. Tento člověk mluvil věcně a mluvil za všechny důchodce a mluvil dobře. Samozřejmě se tam stejně tak skvěle mluvil biskup Timotej. U něj to je už známá věc, je to skvělý řečník, rétor a velmi mu to dobře myslí. Bohužel i tam se vyskytli lidi, se kterými holt na jedné lodi nejsem. Ale to se nedá nic dělat. Takový lidé, to už je takový pražský kolorit. Takže s těmi se budeme muset na ně taky tak podívat. Je to kolorit, taková figurka, která nikdy nic nedokáže, nikam se nedostane, ale o to víc se bude chtít prosazovat. Takže to byla jedna věc, kterou jsem vám chtěl říct, že jedna z mála demonstrací měla smysl a byla k věci. A hovořilo se tam i o tom, co zatím je. Samozřejmě padly tam nesmysly, jak tam mluvil jeden ten řečník o tom, že se dali pár miliard na COVID a kam jsou ty ostatní miliardy z těch 750 miliard úvěru, co si vzala Evropská unie.
tak o tom jsme mi tady u nás ve Svobodném rádiu s odborníky mluvili několikrát. Samozřejmě tento úvěr, bianko šek, které museli ty státy podepsat, bohužel to podepsali náš premiér Babiš, tak ty peníze nebyly určeny na COVID. Ty peníze byly určeny do států, které jsou na tom velmi, ale velmi ekonomicky špatně, především Řecko, Itálie, Španělsko, Portugalsko, ale i další. A to proto, aby se jim tam zachovaly vysoké důchody, jaké mají a nemají na ně, aby se jim tam zachovaly vysoké mzdy, které tam berou a taky na ně nemají. A to jenom proto, aby nevystoupili z eurozóny, aby si nehodili do koše to nesmyslné euro a nevrátili se zpátky ke svým měnám, protože pokud by to udělali, tak by mohli ekonomickou situaci pohybem měny a kurzu by mohli vyřešit. Pokud budou mít euro, tak to nevyřešejí. Jenomže, co by to znamenalo? Znamenalo by to, že kdyby tyto státy, a už se o tom uvažovalo, minimálně se o tom uvažovalo v Řecku i v Itálii, tak by se rozpadla celá eurozóna, rozpadlo by se celé hospodaření Evropské unie a to by následně vedlo k rozpadu celého toho uměle vytvořeného nesmyslu, jako je Evropská unie. Mně se Evropská unie, která se tak ještě nemenovala, bylo to EHS, Evropské hospodářské společenství, tak se mi líbilo, protože oni měli mezi sebou ty státy bezcelní obchodní styky, už tehdy měli daleko jednodušší možnost cestování, ale přitom si zachovávali veškerou suverenitu, kterou měli. A to ve všech aspektech suverénního státu. Evropská unie vyšla, jak vychází z knihy, kterou jsem tady taky četl, z nacistických ideologů, ty se na to podíleli a je to na ovládnutí Německem Evropy. Je to v podstatě čtvrtá německá říše. Francie to je jenom takový přicmrdálek. A oni to, ty Francouzi, moc dobře vědí. Ty by měli opravdu poslední záchranu, kdyby zvolili, protože mají prezidentský systém, kdyby zvolili prezidentem Marine Le Pen namísto toho šaška Rothschildovského Macrona. Tak na to šly ty peníze. A ne, aby se tam ptal, kam šly ty zbytečné peníze, kterým politikům šly. Sem šly, do těchto států, aby neodešly z eurozóny. Kvůli tomu se to všechno dělalo. A my to budeme muset platit. My už ani ne, naši vnuci, pravnuci, prapravnuci, jestli to vůbec někdy budeme schopni zaplatit. Tak to byla jenom k té demonstraci, která mi udělala radost. Opravdu, mě se tam někteří řečníci, jak jsem říkal, moc a moc líbili a jsem moc smutný z toho, jak dopadl poslanec Lubomír Volný, protože, znova opakuji, jeho projev bych podepsal bez jediné čárky námitek. Opravdu se mi moc líbil a řekl bych, že byl nejlepší vůbec. Bohužel. Jak já to vidím, tak si dovolím zaprognózovat, i když jsem nikdy v prognostickém ústavu nedělal, ani jsem o tom nikdy netoužil. A taky jsem o tom za minulého režimu ani nevěděl, že něco takového existuje. Ale já se domnívám, že se tam do sněmovny se Lubomír a je to dvojnásobná škoda. Bohužel, vybral si cestu, kterou si vybral a ponese si následky. Tak. Další věc. Já jsem tady vůbec ve svých pořadech nehovořil o generálu Hynku Blažkovi. Já jsem měl s panem generálem Blažkem každý měsíc pořad víc než rok. Každý měsíc. Je to v archivu ty pořady. Z hlediska moderátora to byly velmi těžké pořady, protože jsem nevěděl, na co se mám pana generála ptát. Ještě předtím, než
zradil, protože podpora kandidáta do Senátu jiné strany nežli svoje mateřské, navíc, když tam byl kandidát SPD, se jinak nazvat nedá. A do té doby jsem se snažil panu generálovi pomáhat. Do té doby a hned rok předtím jsem se snažil, abych se dostal do Evropského parlamentu, proto jsem s ním dělal tolik pořadů, protože jsem předpokládal, že to je loajální, čestný člověk, chlap, voják, který se nebojí a bude prosazovat vlastenecké cíle i na půdě, která mu bude vysoce nepřátelská. A teď není pomalu týdne, aby se pan generál neopřel do SPD. Naposledy psal o tom, že nemá vůbec žádný problém s prosazováním programu SPD, že to je nejlepší program, který tady je, ale že by měla být odstraněna takzvaná pražská pětka. Já teda nevím, kdo to pražská pětka je, ale předpokládám, že to má být vedení SPD. Kdo by tam měl být, pan generál? Řeknu příklad. V třetím pořadu před tím posledním jsem se pana generála Hynka Blažka ptal, na jak hlasoval v Evropském parlamentu, protože to bylo korespondenčně přes elektroniku kvůli covidu, tak jak hlasoval před 3 dny. Můžete si ten pořad najít v archivu. Odpověď zněla, že neví, že to před sebou nemá a že by se musel zeptat asistenta. Mě to zarazilo. Tak jsem rychle přišel na nějaký jiný bezdůvodné, takové nanicovité otázky. Já jsem se ho ptal tehdy, proč, nebo jak se zachoval při tom, já už se nepamatuju, je to dlouho. Nikdy mi neodpověděl. Poslechněte si ty pořady, jsou v archívu a uvidíte. A já jsem přesvědčen o jedné věci, že to vedení SPD nenávidí pan generál Blažko jenom proto, že se mu nedostává z jeho pohledu patřičné úcty jako europoslanci. Rozdíl práce europoslance v Evropském parlamentu pana generála Blažka a Ivana Davida je nebetyčný. Je nebetyčný. Tak, jak dělá poslaneckou práci pro českou zemi, pro český národ Ivan David, tak takového poslance jsme tam ještě neměli. A přesto se Ivan David nedere někam do vedení SPD. Já nevím, z jakého důvodu. Jo, a ještě jednu věc. Tam na tom Facebooku psal nějaký člověk, já si nepamatuju ta jména, s tím, že jsem lhal, když jsem řekl, že generál Blažko se dostal do Evropského parlamentu zásluhou SPD. Že to není pravda, že se tam dostal svou zásluhou vlastní. Ten člověk, je mi ho taky líto, protože neví, co říká. Pan generál Hynek Blažko kandidoval už 2x před tím, než kandidoval do Evropského parlamentu. Za jiná uskupení. A neuspěl. Totálně pohořel. Teprve až když přišel do SPD pod jméno Tomia Okamury, až když dostával tolik prostoru u nás v rádiu, tak teprve uspěl. Vůbec to nebyla zásluha pana generála. 80% zásluhy o úspěch v evropských volbách měla značka SPD a Tomio Okamura, který ho založil. A já se strašně divím, proč teď proti tomu pan generál, proti té pražské pětce, tak útočí. My jsme velmi kritický vůči SPD, nejsme ani členové na to, abychom hovořili do nějakých vnitřních záležitostí. Ale například my jsme kritizovali Tomia a neustále kritizujeme za to, jak tady SPDáci v Kladně to hnutí zabili. Totálně ho zabili. Tady v Kladně neuspějí. Jenom díky jednomu člověku. Podle našeho názoru měl ten člověk být vyloučen, protože škodil SPD. Nechávali jsme to na Tomiovi a na SPD, na vedení SPD a nehovořili jsme o tom, abychom neuškodili.
Co vlastně generál Blažko chce? Aby byl předsedou? Ježíši Kriste, jenom to ne. Druhá věc. Rozdíl v přístupu je naprosto jiný. Mě by zajímalo, jestli pan generál zná stanovy SPD, protože se mu nelíbí, že krajské organizace vylučují lidi. Jaký jméno tam padlo, já ho neznám, tyhle ty lidičky z těch krají vůbec neznám. A dá se čekat, že takových excesů bude teď, když se rozhoduje o kandidátkách do podzimních voleb, když se sestavují ty krajské kandidátky, tak vážení přátelé, takových excesů bude víc a je to v každé straně. Moudří politici z každé jiné strany o tom, jaké mají problémy s krajskými kandidátkami a s těmi primárními volbami do těch kandidátek, nehovoří. Jenom hlupák, naprostý hlupák, to tahá na veřejnost. Totéž se děje, já mám kontakty do všech politických stran a vím, že se to totéž, naprosto totéž děje ve všech politických stranách. I u těch pirátů se teď hádají jako psi o kost hozenou do kostela. A proč myslíte, že vypad Kalousek? Protože ho tam nikdo nechtěl. Protože se ho báli. Protože on, ať se nám to líbí nebo nelíbí, intelektuálně převyšoval všechny ostatní v topce a v té jejich koalici, ohromným způsobem je převyšoval. A proto mu řekli, že nebude na volitelném místě, protože se ho báli. A druhá věc je, Miroslav Kalousek je opravdu velice chytrý člověk a nic nedělá bezmyšlenkovitě a nahodile. Takže jsem taky přesvědčen, že on odešel právě z tohoto důvodu a druhý důvod byl, že už začíná pošilhávat po hradu. Jestli bude zvolen nebo nebude zvolen, to rozhodneme my, občani. Takže všechny partaje si své problémy, vnitřní problémy, řeší uvnitř. A kdo to tahá z SPD ven? Hlupáci. Hlupáci. Jinak to neumím nazvat. Pan generál Hynek Blažko, a ty to říkám s plnou odpovědností, dlouhodobě škodí SPD a dělá to záměrně. Já osobně sám, kdybych byl, a stalo se to, že jsem byl v ČSSD, kdysi ještě, když to byla strana pro 10 spodních milionů, Miloše Zemana, tak když jsem byl naprosto nespokojen s tím, jak to začal po, řekněme, kontroverzním předsedovi Paroubkovi dělat Sobotka a jak to dělali ti ostatní, co tam byli v té skvadře s ním, tak jsem vystoupil z ČSSD a ve svém rezignačním dopise jsem napsal, že se v žádném případě nemohu stotožňovat s politikou, kterou provádí vedení této strany. Vystoupil jsem. A už jsem za ně nikdy nikam nechtěl ani kandidovat. Co brání panu generálu Blažkovi, aby vystoupil z SPD, když ho tak nenávidí? Protože mu nemohl škodit. Dlouhodobě mu škodí. A já znova říkám, nechtěl jsem o něm vůbec mluvit. Vím, že to bude, že bude reagovat, že bude kýble špíny vylívat. Ale, pane generále, jestli se mi někdo nelíbí, tak s ním nepeču. Já osobně bych teda tam nebyl, kdybych nenáviděl vedení. A nedělal bych to tak, jako vy. Já to považuji za škůdcovství největšího řádu. A ještě jednu věc řeknu. Tento volební mandát v Evropském parlamentu bude ještě nějaký rok trvat. Jakmile skončí, pane generále, tak po vás pes neštěkne. Už jenom proto, že neustále a všichni SPďáci a lidi, kteří je chtějí volit, tak to vidí. Máte své příznivce samozřejmě, ale volit vás už nikdo nebude z těchto lidí, kteří jsou pravověrní. A říkám to naprosto jasně a otevřeně, protože to tak cítím. Já jsem rok mlčel. Rok jsem mlčel. A vadí mi to, já nejsem členem SPD, jsem jejich volič. Ano, budu volit SPD jako jedinou
parlamentní vlasteneckou stranu. Jestli mají problémy tam v Jižní Moravě, tak na té Jižní Moravě měli problémy i ODS. Na Severní Moravě taky. ČSSD tam zrušilo taky celou buňku. Tahal to někdo z ČSSD ven? Vyloučili jednoho člověka. Tahal to někdo z ODS ven? Do médií a neustále o tom kecal? Člověk, který si říká politik, tak by měl vědět, že špinavý prádlo se pere doma a ne na veřejnosti. Mě už to opravdu, jsem to nevydržel a musel jsem o tom mluvit, protože to útočení na SPD je naprosto stejný, jaký začal dělat před časem pan Lubomír Volný. Tak vážení, to by bylo asi všechno, co jsem vám chtěl dneska říct. Jo, a ještě jednu věc, prosím vás. Rozdíl práce. Podívejme se na to, jak se hlasuje v Evropském parlamentu. Všechna čest panu generálovi, hlasuje v souladu se stanovisky ID a SPD. Všechna čest. Já si to sledoval. Ale podívejme se, jak tady Ivan David sleduje, jak kdo hlasuje a informuje obyvatele, voliče. Tak už v průzce polovině ledna byl projednáván návrh o aplikaci práva Evropské unie na roky 2017, 18, 19 a další. Jedná se, tady píše Ivan David, o soubor návrhů směřujících k dalšímu potlačení suverenity jednotlivých států Evropské unie. Tak, a teď se podívejme. Pro takzvaný Lex Šimečka, podle kterého se má v každém členském státě každý rok kontrolovat, zda se tam dodržují lidská práva a samozřejmě nařizovat, co jsou a co nejsou, a tím má Evropská komise zasahovat do Evropská unie do suverenity českých států, tak pro tento zákon hlasovali poslanci KDU-ČSL, TOP 09, Starostové, Piráti a ANO. Všichni hlasovali proti českému státu. Proti byla SPD a Konečná a ODS. Pro návrh, aby Evropská komise vydávala raději nařízení než směrnice, protože nařízení se musí splňovat, ať si místní, tedy jednotliví parlamenty říkají, co chtějí, kdežto směrnice můžou ty parlamenty měnit. Tak pro tento návrh, fašizující návrh, totalizující návrh, tak pro tento návrh hlasovali poslanci KDU-ČSL, TOP 09, Starostové, Piráti a ANO. SPD byla proti. Frakce Identita a demokracie, v níž působí SPD, navrhla pozměňovací zákon směřující k zabránění praní peněz nadnárodními korporacemi a neziskovkami, a proti té návrhu ID hlasovali KDU-ČSL, TOP 09, Starostové, Piráti a ANO. Ti všichni hlasovali proti tomu zákonu. Soudní dvůr 18. června 2020 ve věci Evropská komise Maďarsko, podle něhož je zahrnutí nevládních organizací do oblasti působící rámce pro boj proti praní špinavých peněz s porušením práva Evropské unie, protože Maďarsko si udělalo zákon proti praní špinavých peněz a podpory terorismu, tak to se soudnímu dvoru nelíbilo, tak proto proti tomuto stanovisku, protože SPD podpořilo Maďary, proti tomuto stanovisku SPD podávalo v souvislosti s ID ten protinávrh. Hlasovali proti němu KDU-ČSL, TOP 09, Starostové, Piráti, ODS i ANO. Co to znamená? No, protože souhlasí s tím, aby se praly prachy v neziskovkách i u nás. Podívejte se jenom, kolik peněz dostává Šimon Pánek v té své neziskovce Evropské hodnoty. V tom je frakce ID, jejíž součástí je SPD, navrhla pozměňovací návrh o svrchovanosti států Evropské unie v otázce daní. Proč?
No, protože Evropská unie nám chce nařizovat, jaké daně máme vypisovat a jaké daně máme odevzdávat přímo do centra Evropské unie, do Brusele, a nikoliv do našeho rozpočtu. To chce udělat Evropská unie. A tady ta ID navrhla, to jsou vlastenci v té ID, že ty státy budou svrchované, co se týče daní. KDU ČSL, TOP 09, Starostové, Piráti a poslankyně Maxová z ANO hlasovali proti tomuto návrhu. Ostatní poslanci za ANO se zdrželi. Naše frakce, píše David, navrhla formulaci s kritickým postojem k přijímání migrantů, včetně nelegálních, a navrhla přijímání migrantů pouze podle přísně doslova podle ženevských konvencí. Proti tomuto návrhu hlasovalo KDU ČSL, kromě Šojdrové, která se zdržela, TOP 09, Starostové a Piráti. Frakce ID dále navrhla vypuštění boje proti dezinformacím, tedy to, pro co bojuje paní Jourová, Češka, proti našim lidem, a tím, že ty dezinformace nejsou dezinformacemi, ale jsou pravda, protože členské státy Evropské unie lžou svým občanům. A tady chtěli ten ID vypustit ten článek proti boji proti dezinformacím, protože jde o snahu ještě více zavádět cenzuru nepohodlných názorů. Proti tomuto návrhu, aby se necenzurovalo, hlasovalo KDU ČSL výjimkou Šojdrové, která hlasovala pro tento návrh, TOP 09 bylo proti, mimo poslance Niedermayera, který se zdržel, Starostové a Piráti byli proti. ODS se taky zdržela, ale současně podpořila celý ten původní návrh hlasováním, prosím, který tu cenzuru podporuje. Frakce ID, v níž působí SPD, se vyslovila proti reformě evropského azylového systému a účinnějšímu rozdělení odpovědnosti mezi členskými státy a proti tomu, že Evropská komise zahájila řízení o nesplnění povinností proti České republice, Polsku a Maďarsku, které odmítly rozhodnutí o relokaci splnit. Vysvětlím, co znamená tento systém. Oni nám totiž nařizují, že si máme brát tolik migrantů podle počtu obyvatel, kolik nám jich nařídí. A proti tomu ID dávalo, se vyslovilo proti této reformě. Tato reforma, totiž podporovaná Piráty, tak by nám sem přivezla několik set tisíc migrantů. Tuto reformu a trestání České republiky, Maďarska a Polska podpořili poslanci KDU ČSL, TOP 09, Starostové a Piráti. Rezoluci jako celek, ID byla proti, včetně SPD, podpořili KDU ČSL, TOP 09, Starostové a Piráti. SPD samozřejmě byla proti. ANO jako jediný z té skupiny Renew se zdrželi. Proti byli i paní Konečná z KSČM a ODS. Tak tady vidíte, vážení přátelé, KDU ČSL, TOP 09, Starostové a Piráti. Všechny tyto strany vždycky hlasují, a jejich poslanci teda, vždycky hlasují proti České republice. A já jsem vděčný Ivanu Davidovi, že tyto informace získává, protože umí perfektně anglicky, tak si je dokáže přeložit a dokáže je přinášet. Nemá smysl psát nějaké dopisy Ursule von der Leyen, ta to ani nečte. Vůbec se to k ní nedostane. Potřeba tyto návrhy neustále dávat, i když jsou přehlasované, protože samozřejmě těch vlastenců je tam míň. Ale pokud by ti vlastenci drželi hubu, tak by si s náma daleko víc mávali by s námi. Proto je to potřeba. Pan generál Blažko je v výboru o potravinách v Evropské unii. Na můj dotaz, zdali tam dával návrh
na hlasování v tom výboru, že se nejdřív hlasuje v tom výboru, aby byly zakázány v Evropské unii dvojí druhu potravin, aby na západ Evropy chodili kvalitní a na východ Evropy chodili sračky. A je to, prosím, v archivu, můžete si to dohledat. Pan generál řekl, že to nepodal. Proč bych to podal, když to stejně neodhlasujou? Právě proto, aby byl ta východní Evropa slyšet. Proto se to dává, to je politika do prčice práce. A držet pusu, nic nedávat, protože by mi to neodhlasovali. Za celá ta léta, co jsem byl v zastupitelstvu, jsem podal nesčíslněkrát návrhy, o kterých jsem věděl, že mi neprojdou. Ale tu a tam se podařilo, že to prošlo. A o to tady jde. I když to neprošlo, třeba jako tady v ID, tak se o tom ví. Ty slušní poslanci, kteří si to umějí přeložit, tak o tom informují své občany. Tak, aby věděli, jak je kdo v té Evropské unii zastupuje. Zaplať pán Bůh, říkáme my ateisti, že máme v Evropském parlamentu pana doktora Davida. Tak vážení, já jsem se zase rozčilil, ale opravdu už mě, a to jsem si zařekl, že se o tom nebudu bavit, ale už mě ten neustálý útoky na vedení SPD vadilo. Vždyť co brání všem, kteří takhle kritizují, vzít si 9 milionů korun úvěr, tak jako si ho vzal Tomio Okamura, na svůj osobní majetek a Radim Fiala na svůj osobní majetek a tyto peníze vložili do kampaně, když zakládali SPD. Nikdo přeci nikomu nebrání, aby to taky udělal, aby si vzal 9 milionů úvěr na kampaň volební a aby se nepokusil proniknout za vlastní pěst do parlamentu. Vždyť to může udělat každá strana, která tady je. Ještě jednu věc ještě musím říct. Dověděl jsem se, že chcípl pes, to jsou hospodští především a živnostníci, chtějí jít do voleb. Já to považuji za ohromný nesmysl. A řeknu vám proč. V čele stojí pan Janeček, který byl kdysi poslancem ODS ve sněmovně, tudíž zná ten lehký a hodně placený život ve sněmovně a zase po něm zatoužil. A když viděl ten ohlas, tak si řekl, proč bychom toho nevyužili. Já se domnívám, že to je zase jenom plácnutí do vody. Všechny tyto strany, taky jsem četl názor, to je dobře, seberou hlasy SPD, ale neseberou. Oni tam totiž o těch hlavních bodech, kvůli kterým lidi volají SPD, a to je přímá demokracie, odvolatelnost politiků, trestní odpovědnost politiků, a to na všech úrovních, tak to tam tihleti chcíplopsové vůbec nemají. To tam nemá nikdo, protože se toho všichni bojí. Protože se bojí, že by to mohlo jednou dopadnout i na ně. Kdyby tento zákon se podařilo prosadit, tak Mirda Kalousek po svobodě neběhá. Tak vážení přátelé, já se znovu omlouvám, ale vždycky za ten týden se těším, co se přihodilo, že tam řeknu svůj názor. V ostatních pořadech s našimi hosty ten názor nemůžu projevovat, protože tam to jsou názory našich hostí. Tak teď do 8. hodiny půjdu na otázky. Dobrý večer, pane Kapal. Máte ještě zájem pozvat profesora Petra Staňka a oslovit docenta Jaroslava Turanka? Je to doktor molekulárních biologických a lékařských věd. On sám nemá problém vystoupit na Svobodném rádiu Michal z Brna. Pana docenta, do profesora Staňka jsme byli třikrát domluveni na termínu vystoupení v našem rádiu. Dvakrát to nevyšlo, po třetí jsme byli domluveni na určitý den, že přijedu pro něj do hotelu Internacionál v tolik a v tolik hodin, tam ho nechám vyvolat v recepci a odvezu ho do studia a po pořadu ho zase do Internacionálu odvezu. Přijel jsem tam, nechával jsem ho vyvolávat, telefon
nebral, i když vyzváněl, na SMSky nereagoval, na vyvolávání nereagoval, takže jsem zase odjel a posluchačům jsem se musel omluvit. Já si pana profesora Staňka nesmírně vážím, je to moudrý muž a jsem hrozně rád, že tvrdí to, co tvrdí Svobodné rádio už dlouho, že ta vakcína, že to je svinstvo a že nevíme, co to s námi, s těmi, co se nechají očkovat, protože tam je ten mRNA systém, tak co to s námi za nějaký čas udělá. On to tvrdí taky. Takže zatím o něm neuvažuju, protože bych nerad se dočkal stejného jednání. Je to docela možné, že pan profesor Staněk na Svobodném rádiu vystupovat nechce. Nevím, je to možné, ale třikrát jsme byli domluveni a třikrát to nevyšlo. Tak a co se týče pana docenta Jaroslava Turanka, pošlete mi na něj, jestli je to molekulární biolog a lékařských věd, tak mi pošlete na něj spojení, to píše pane Michale z Brna, jestli máte spojení, pošlete mi ho a já ho rád oslovím. To víte, že bych si s ním rád popovídal. Tak teďka jsem chtěl zvednout telefon, co tady zvonil a už to volající nevydržel, tak zavolejte znova, protože když hovořím, tak nemůžu brát telefon, že jo? Musím doříct jednu větu. Já jdu na další SMSku, protože jich tady je hodně těch SMSek. Dobrý večer, taky si v souvislosti s Bidenem takovému ten telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, u telefonu, pane Kapale. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Mirek Suchopár, zdravím vás. Zdravím. Já bych akorát takovou spíš, on to bude poznámka, zároveň otázka, jako Kalousek nahrad. On to je starý lišák, to bez sporu. Ale zase, když si uvědomíme, že dneska volby stojí v řádku kolem 100 milionů, nebo ta kampaň celá, tak je otázka, kdo by ho financoval. A víte sám dobře, že ten, kdo dává peníze, tak ten taky za ně něco chce. A jako to, ten, kdyby se tam dostal, tak to je opravdu, to už je konečná, protože já si myslím, a možná se pletu, že pokud bychom teda měli mít prezidenta, tak by to měla být skutečně důstojná osobnost. Nevím, jaký na to máte názor vy. Já, pane Mirku, já vám řeknu jednu věc, položím odpovím otázkou. Víte, kolik dostal pan Kalousek z Vatikánu, když zakládal TOP 09? Tam to jsou taky 2 miliony, ale... 10 miliard. 10 miliard. 10 miliard. A měl jediný úkol. Mnohem větší miliardové zisky pro Vatikán v těch, no já teďka nechci věc prostě, těch církevních restitucích. To za to. Vy si myslíte, že kdyby se dostal na hrad, že by tomu Vatikánu nepřihrával další a další prachy z našich rozpočtů? No přesně, to je přesně a ono. Oni by mu to zaplatili, teď kdo je nejbohatší? Říká se, nejbohatší jsou Rothschildové. Vatikán. Vatikán totiž ovládá i ty Rothschildy. Jo? Je to pravda. Takže ten by za ním stál. Tak si nemyslete, že by nesenal peníze. Pak jste se tam, jestli ještě můžu, pak jste se tam zmiňoval panu generálovi, já ho neznám, ale snad bych si dovolil použít jedno takové české řečení, někdo je víc než je a nikdo není ani tolik, co je. No, je to tak a ještě se, poslední jako poznámku, vy jste se vyjadřoval už několika celkové situaci, jednak u nás, jednak v Evropě a já si opět vzpomenu na váš výrok, je to 33. rok, jak vyšitej a on se to čím dál tím víc a víc potvrzuje. Přesně tak. Naprosto opravdu. Ano. A podívejte se, z toho, co jsem šet před chvilkou, z těch materiálů Ivana Davida, tak takhle přesně postupoval NSDAP po vítězství ve volbách v 33. roce. Postupným okrajováním. A to dělá Evropská unie. Proto říkám, že Evropská unie je fašizující se spolek. Přesně tak. Přesně tak. A když si to člověk dá trochu do souvislostí a nemusí být na to zrovna člověk genius, tak jako on to tomu skutečně směřuje, protože ano. Vy jste se minule zmiňoval s doktorem Skálou o Posotovi. Ten se vyjádřil o té etnické čistce. Já jsem mu na to konto napsal v němčině dopis, aby se okamžitě omluvil.
Já vím, že to neudělá, ale prostě nemůžu mlčet, protože když to člověk vidí, kam se to sune a spěje, tak prostě já tu hubu držet prostě nemůžu, to nejde. To... Víte, já jsem každou neděli už dlouhou dobu jsem četl knížku o tom, co se dělo ve 38. roce před Mnichovem tady u nás v pohraničí. A taky jsem tam říkal, že to nám implementovali, ty Sudety nám implementovali právě ty Němci a ty Helenovci. A přesně to, co se tam dělo v tom pohraničí našem, tak přesně ve stejných intencích jde celý Bernd Posselt a jeho sudetoněmecký Landsmannschaft. Naprosto, já si sleduju už leta docela podrobně a podle mě jsou čím dál tím víc drzejší a drzejší. Ano, ano. Protože jako když už si teda chtějí udělat ten svůj sraz v Praze, tak to už opravdu, to už je síla. Je to síla. Je to síla a měli by lidi se tam srotit a v podstatě tak vypráskat. No, jo, protože to je opravdu svinstvo non plus ultra. Výsměch českému národu. Tak a ještě mám poslední otázečku. Něco jsem zaznamenal, že snad Robert Šlachta si taky založil nějaký hnutí. Víte o tom něco podobného? Ano, je to Přísaha, informaci? Se to jmenuje. Aha. A já už jsem o tom říkal a znova to zopakuji. Ne, já jsem to neříkal ještě. Máte pravdu, já jsem to psal na Facebooku. Musíme si uvědomit, že Robert Šlachta, stejně jako hlavní žalobkyně Bradáčová, jezdí do USA, do Langley, do sídla CIA na školení. Koho asi školí v Langley CIA? No, svý agenty. Tak. Takže paní Bradáčová, podívejte se, jak rozhoduje, a pan Šlachta je totéž. A krásně o něm napsal Tomáš Vandas, že Šlachta byl zatím, že likvidoval vlastenecké strany, když byl ten útvar, vymyšlenými kauzami a tak dále, a dokonce dostal do vězení lidi jenom za to, že nesli transparent. A nebo měli odznak z dělnické strany, která byla už tím soudem zakázaná, a oni si ten odznak nechali a za to byli rok ve vězení, prosím. Pan Šlachta. Hlavně, ať lidi pana Šlachtu a jeho Přísahu volí. Budou volit amerického agenta. No a dostáváme se k tomu, ty jste mi trošku přihrál, pane Kapale, dostáváme se k tomu, to, co vy tvrdíte už několik let, že tyhle ty pidi strany to akorát ubližuje. To prostě, to nepřinese nic dobrýho, protože jde jim jenom o koryta a ubírají, když jste to sám říkal, kdyby se to sjednotilo a dali to všichni SPDákům, tak by to vypadalo jinak. Ano. Ale tyhle ty, já si ani neumím představit, kolik takovýhle pidi stran se ještě může objevit, ale není to dobrý, není to dobrý. Víte, já jsem, pane Mirku, já mám dokonce podezření, že některé ty strany jsou zakládány úmyslně, aby a hlásí se k vlastenectví, aby rozdrobili a zmenšili úspěch SPD, aby jim sebrali hlasy. Za prvé, za druhý, připravme se na ohromné volební podvody. Tak. Protože, podívejte se, ústavní soud má zítra rozhodovat, je to tam asi 4 roky, to tam leží ten návrh těch to poslanců, teda senátorů, těch, co tam vůbec nemají ani co dělat správně, aby se změnil volební zákon na to, aby se tyhle ty koalice tam každopádně dostaly. A ten volební zákon má zrušit ty normy nebo ty kvóty pro vstup do sněmovny. Jak koalice, tak strana to má mít 5%, což je svinstvo. To teda sakramenský. A zítra to mají rozhodovat. 4 roky to tam leží. 4 roky na to měli čas. S tím, že to není, tenkrát to říkali, že to není tak důležité a to. Ale teď, že se jedná o tyto strany, eurohujerské, výtačské, migrační, promigrační, a předseda ústavního soudu už dávno není nestraný, už dávno není Čech, to je Bruselan až do Brusele, tak se není divit, že teď to narychlo budou projednávat. A jsem přesvědčen, že zítra ústavní soud vynese rozsudek, nebo za nějaký čas, ono to bude teda ne zítra, ale do voleb to bude stačit,
že se ruší těch na dvě koalice 10, na tři strany 15, že koalice i strany mají 5% stejně. Vzpomeňte si na mě, že to udělají, protože to, co se stalo v USA, tak byl mustr pro tyhle ty neokony, pro tyhle ty liberály, jak mají falšovat volby. Přesně tak. A přesně o tom jsme se bavili s doktorem Skálou a já jsem mu říkal, Pepo, když to prošlo ve státech, tak potom co se bude dít u nás? Jistě. Takovýhle podvod. To prostě, to je, já se toho obávám. Taky. Mám z toho strach a vůbec myslím si, že ta situace se mění tak strašně rychle, to podle mě nepřinese nic dobrýho. To jde takovým fofrem všechno, že mám z toho velký strach. Já taky. Tak jo, pane Mirku, díky moc. Mějte se já moc hezky. Já děkuju vám, pane Kapale, a jak to jen trochu půjde, tak zase vás trochu nějak budu podporovat. Jo, jo, díky moc. Já se zase přeju a strašně bych si přál, aby už ten šílený domácí vězení a to šílenství, aby to skončilo a abychom se v květnu mohli sejít na velké dobré a věřím, nebo chci věřit, že to ta restaurace vydrží, protože aspoň vaří a prodává to jídlo po zvokínka, tak snad vydrží. No kežby, protože já už jsem taky doma nějaký čas a no, už jsem taky z toho nervózní, protože ta práce mi chybí, protože jsem byl celý život zvyklý makat a makat a už mi to chybí moc. Nic, nebudu zdržovat ostatní. Pane Kapale, děkuji úctivě, děkuji mnohokrát. Hezký a příjemný večer přeju. Naschranou. Naschranou. Tak a jdeme rychle ještě na nějakou tu otázku. Dobrý večer. Taky si v souvislosti s Bidenem vzpomenete na strážmistra Flanderku ze Švejka, když říkal o Franci Josefu, že už ho nemůžou pustit z hajzlu, aby nepodělal celý Schönbrunn. Jen je to Bílý dům. Klasici Hašek a Marván jsou nesmrtelní. Jen ve skutečnosti může smích lehko přejít nás všechny. Ano, Honza z Havlíčkova a Brunu. Pane Honzo, máte naprostou pravdu, ale víte, on je Biden řízený jako figurka. Mnohem víc, než byl řízený. Každý prezident Spojených států je někým řízený. A když se zpronevěří, tak to odnese jako John Fitzgerald Kennedy, Nixon a teďka Trump. Teď už se nezabíjejí, teď už se zkrátka jenom odstavějí. Teďka by se znova mělo už po nástupu Bidena projednávat impeachment, to tam podala ta šílená Pelosiová, aby už nemohl nikdy kandidovat. A takže Biden, ten je opravdu figurka a já bych řekl, že je stejně řízená i ta Kamala Harrisová a co se týče Bidena, tak opravdu ho za chvilku asi do toho Schönbrunnu amerického nebudou moc pustit. Máte pravdu. On je opravdu dementní už. Já jsem někde slyšel, že už má rozjetého Alzheimera. Uvidíme, jak dlouho tam vydrží. Já jsem přesvědčený o tom, vzpomeňte si na mě, že do konce volebního období tam nevydrží. Tak, dobrý večer, pane Kapale, pozvitel svého rádia, pořadatele včerejší demonstrace mladého vlastence Ondru Břesinu. Domnívám se, že by si to zasloužil a měl by co říct, děkuji Lukáš z Hradce Králové. Pane Lukáši, neuvažuju o tom a já vám řeknu proč. Protože české staré české přísloví říká, jedna vlašťovka jaro nedělá. Až kdyby se ten pan Ondra Březina projevoval vlastenecky delší dobu a rozumně, pak ano. Ale já jsem ho viděl akorát jednou a ještě jsem dostal informace, že on to tam jenom uváděl, ale organizačně, že to řídil někdo jiný. Takže zatím kvůli této jedné vlaštovce s ním nepočítám. Tak, další SMS-ka, ale nebude. SMS-ku si necháme, máme 20. hodinu, já se musím jít trochu napít. Takže, vážení přátelé, držte 5/4 hodinky s písničkami a ve 8:45 můžete volat, SMS-kovat, co mi budou síly a čas stačit, tak si s váma budu povídat. Je po přestávce, vážení přátelé, a já tady, než se dostaneme hned k další SMS-ce,
Tak ještě jsem zapomněl říct jednu zprávu, která mě zarazila. Dnes jsem se dočetl, že v Německu Angela Merkelová začala otevírat takzvané detenční tábory. Já bych to řekl jinak, že to jsou koncentrační tábory pro lidi, kteří odmítají ty karantény. Protože i v Německu jsou spoustu lidí, kteří nesouhlasí s tím, co tam dělá ten stát, a tak se tomu brání. Taky budou zavírat do koncentračních táborů. Američani mají těch táborů FEMA několik. Tak aspoň vidíme, kam svět spěje. Další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapale. Také se jim moc líbila demonstrace na Václavské náměstí a ocenil jsem odvahu pana Volného, který měl skvělý projev. Postádala jsem tam však poslance za SPD, byl pozván údajně pan radní Fiala, který prý odmítl. Co na to říkáte? Neměli by také poslanci SPD podpořit svým vystoupením tyto demonstrace a ukázat i mimo poslaneckou sněmu, že táhnou za jeden provaz s lidmi, kteří toho už mají dost a dávají to vládě jasně a rozhodně najevo? Děkuji za odpověď. Hana z Jižních Čech. Paní Haničko, já bych vám doporučoval, abyste si přečetla politologickou knížku Jak se dělá politika. Tam byste se totiž dočetla, že na ty demonstrace politici nechodí. Politici dělají vlastní akce. Já se vůbec Radimovi Fialovi, jestli tam byl pozván, to nevím, a já se mu vůbec nedivím. Protože za prvé, poslanci by si neměli dovolovat porušovat zákon. Mně se taky nelíbí to, co nám tady nařizují kvůli tomu covidu. Nicméně je to něco podobného, jako že se mi nelíbí, že se přes vesnice musí jezdit 50, takže si tam budu jezdit 80. Taky se mi to nelíbí. Ale nedělá se to. A jestliže oni tam zakázali shromažďování a nařídili rozestupy a nosit roušky, tak ti poslanci, kteří se toho zúčastní, vědomě porušují zákon. A okamžitě by se jim to negativně obrazilo v mainstreamových médiích. Přečtěte si tu knížku, anebo vám poradím ještě jednu věc. Přečtěte si knížku Vladař od Nikoli Machiavelliho. Všechno to, co se dneska děje, tam je popisováno. Tam poznáte, jak se má dělat politika a jak se nemá dělat politika. Takže proč neřeknete, že tam měla být třeba Trikolora? Proč by tam měli dělat poslanci? Paní Haničko, vy opravdu máte velmi naivní představy o tom, jakým způsobem se provozuje politika. Tyto demonstrace nemají ani pětinu, desetinu váhy, jako když něco pronesou poslanci SPD ve sněmovně. Tam se přijímají zákony, ne na ulicích. Na ulicích to ukazuje, a já jsem byl taky spokojený, že tam bylo hodně lidí, tam se ukazuje mínění lidí. Úloha politiků je jiná. Nesmíte si plést aktivisty a politiky. Politici nejsou aktivisti. Pan Volný, ano, měl nejlepší projev, ale uvědomte si, že pan Volný už rozjel jak tím jednáním ve sněmovně i účastí na té demonstraci, rozjel svoji volební kampaň. To je fakt. Nic jiného o to nebylo. Takže naopak, kdyby se tam některý z poslanců objevil SPD, tak by si jenom uškodil. A to, že jsou zeperou za lidi, tak to dávají najevo těmi desítkami návrhů, které pro lidi se snaží protlačit ve sněmovně. To, že se to nedaří, mají 19 poslanců. Kdyby měli 78 poslanců, jako má ANO, pak by to bylo mnohem lepší. Ale je to na lidech. A čím více budou lidi malověrní, čím více budou říkat, a proč tam nebyli a proč tady to, tím více se budou ti lidé
váhat hodit to SPD. Je to kontraproduktivní. Takže to je má odpověď. Tak mému telefonát a pak tady. Dobrý večer, slyšíme se. Halo, halo, slyšíme se? Neslyšíme se, ono mi to vypadlo. Tak tady. Pane Kapale, naprosto s vámi nesouhlasím v několika bodech. Za A, Volný stejně jako černohorský je politický prospěchář. A pana Blažka jste vy naprosto bez ohledu na jeho komunikační schopnosti, kterých jste si musel všimnout, neustále propagoval jako zástupce pana Zemana. Je to můj názor, píše Václav z Plzně. Pane Václave, za prvé, Volný i černohorský jsou prospěcháři, to v podstatě teď jsem to říkal, s váma souhlasím. A není pravda, že jsem mluvil o někom jiném. O černohorském jsem hovořil, že to je jenom taková pražská figurka kolorit, jinak nemá vůbec žádný význam. A pana Blažka jsem prosazoval jednou jedinkrát na prezidenta, jsem řekl. A to dodnes považuji, ale nejenom to, já jsem ho prosazoval i do Evropského parlamentu a to víc jak rok. A dodnes to považuji, pane Václave, za svoji ohromnou lidskou chybu, že jsem toho člověka, že jsem mu věřil. Já jsem věděl, že není žádný rétor, že toho o moc neví, ale myslel jsem si, že je to čestný chlap, který se bude za ten národ prát a že bude loajální. Ani ve snu jsem netušil, že se z něj vyklube to, co se z něj vyklubalo, a je mi to ohromně líto, a už to ale nedá odestát. Máte pravdu, zmýlil jsem se v panu generálovi a to takže velmi. Nikoho víc to nemrzí než mě. A o tom, že pan Volný je prospěchář, o tom jsem tady hovořil několikrát. Nicméně projev, který pronesl na té demonstranci, byl skvělý. Ten se mně líbil. Já se snažím být objektivní i s lidmi, se kterými názorově nesouhlasím. Pan Volný byl v té demonstraci nejlepší. Tak, dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Pepa ze severu, zdravím posluchače Svobodného rádia. A já se chci právě připojit. Já jsem věrným posluchačem Svobodného rádia od začátku vašeho vlastně vysílání internetového. A ten, kdo to poslouchá, jako já třeba já, tak ví, jak to s panem Blažkem bylo. Jo? Nemusí si to dohledávat v archivu, má to prostě všechno v paměti. Je to tak, jak jste říkal. K té demonstraci chci ještě jenom říct, že taky fandím lidem, prostě je to potřeba v této době dávat na odpor prostě té vládě, těm restrikcím. A právě, když to i sleduju už ty roky, tak před tím covidem, což znamená před rokem, jo, jsme všichni věděli, komu ten hlas máme u voleb dát. A teď tou masáží, já teda jsem dneska ovlivněnej, to vám právě musím říct, ten příběh, já na televizi nekoukám od roku 2011. A dneska jsem byl u rodičů na obědě a koukali jsme na Novu u oběda na zprávy polední. Čtvrt hodiny covidová masáž. Jo, opravdu vir z Anglie, mutace, že jo, mutace viru a čtvrt hodiny masáž, potom nějaký pětiminutový, ani ne, dvouminutový, že bouračky, tamhle hořelo tohle. Ale nezapomněli zmínit demonstraci v Rusku Navalný. Přitom Vídeň, Paříž a tohle, tam nebyla ani zmínka. A pak dali rychle sport. To byly tedy zprávy. Takže po téhle tý masáži, jak tam to je zmíněno, že ten dosah těchto skvělých lidí, co přišli na tu demonstraci je podpořit, tak je malej, je strašně malej, protože oni mají malý, nebo celkově bojujou proti
proti neomezeným prostředkům. A proti mediální. Ano, a proti systému. Oni mají neomezené prostředky, takže... Pepo, oni bojují proti systému a proti systému se bojuje strašně špatně. Právě proto, že se o tom nemluví. Jo? Podívejte se. Tak, tam by ty lidi, co byli na tom pódiu, dobrý, ale jak jste tam taky, se tady bavíme o tom, není šance prostě to změnit. Tady ti lidé, co byli na tom pódiu, tak by museli jedině, aby, jakoby revolucí, jo, aby ty lidi věděli, že třeba oni tam stáli na tom pódiu při té revoluci, jenže my tu revoluci tady nejsme schopni ani vůbec nějakým způsobem udělat, protože jsme tak rozdělený, že prostě pár desítek tisíc lidí nic nezmůže. Jo. Je to opravdu tou masáží mediální a to si musí člověk uvědomit. Jo, že celý prostě... ten systém ovládaný novým světovým řádem léta pracuje na atomizaci společnosti. Ten lockdown a zavření lidí ve svých domech do práce, nakoupit a domů, tak jenom přispívá k té atomizaci lidí. To znamená, že se totálně zničí sociální vrstvení obyvatel. Totálně se zničí komunikace mezi lidmi. Ti lidé jsou učení a nucení dneska být, sedět doma zavření. Dokonce na Slovensku i do přírody budou smět chodit lidé, kteří jsou testovaní a na základě povolení nějakou SMS-kou. No to taky už je to fašismus jak vyšitej. Jak vyšitej. No jo? To je víc už jak fašismus, podle mě. Jako tohle to je opravdu už jenom ty koncentráky tady, jak otvírají Němci. A, no, ale ono to je prej na základě nějaký deklarace. Dneska jsem taky někde se to dohledal, že americký, to je nějaká americká deklarace, kterou právě podepsala i Česká republika. A je to o tom zavírat právě tyhle ty nebezpeční, oni to tam jako ty lidé, kteří odmítají jakoby tu vakcinaci a nebo jsou jako potenciálně nebezpeční na přenos a tohle, tak to prostě je normálně koncentrák. Ano, přesně tak. To je opravdu... Ve Třetí říši zavírali do koncentráku nebezpečný lidi režimu. Tady to nekvalifikují, je to totéž, ale kvalifikují to, že jsou nebezpeční společnosti, takže ti lidi, kteří se nebudou chtít nechat zničit tou vakcinací, nikdo nevíme a není to vyzkoušené, co to udělá ta vakcína, hlavně od toho Pfizeru, co udělá za rok, za dva s těmi lidmi. Jo, nevíme to. Dokonce jsem dneska poslouchal... A je to nevratné, protože vám to naruší to DNA vlastně i vaše děti, potom ty potomci budoucí, jestli teda vůbec nějaký budete po té vakcíně mít. Tak já už je mít nebudu. Já tomu mluvím pro posluchače, jo? Že pak už prostě tu budou mít i vaše děti. Už jistě, narušený. Přesně tak. Přesně tak, je to genocida lidstva. A to mi nikdo nevymluví. Já proti tomu očkování bojuju a bojovat budu vždycky. A takže proto já jsem souhlasil s tou demonstrací, ale nemohu souhlasit s názorem, že by tam měli chodit politici i vlády, teda parlamentních stran. To je nesmysl. Ano, tam se to vysvětlilo hezky, protože většina lidí si plete aktivisty a politiku. Přesně tak. Jo, politika, tam se to řekl krásně. Jo, oni, obyčejní lidé vědí, jak se dělá politika, nebo co je politika, jo, všeobecně. Takže oni vidí jenom v televizi ty jejich výstupy trapný, který jsou ještě zaplacený a lživý a tak si myslí, že si dělá politika. Politika o tom vůbec není. Jo. To je konstruktivní práce prostě na úrovni a na úrovni to musí zůstat, ta politika. Tak jo, je to tak. Pepo, díky moc za zavolání. Taky. A mějte se moc hezky. A zdravím posluchače Svobodného rádia a nezapomeňte, můj osobní hlas má SPD a vždycky ho bude mít. Dobrou noc. Dobrou noc. Můj taky.
Já nejsem členem SPD, ale je to jediná vlastenecká strana, která má šanci se dostat do sněmovny, a všichni ti, kteří pochybují, proč nedělají to, tak jenom napomáhají, prosím vás, jenom napomáhají těm pirátům. Čím víc budou lidi pochybovat o správném cestě SPD, čím víc lidi budou říkat, proč tam nedělají tohle, proč nedělají tohle to, a budou to házet ten hlas někomu jinému, tím jenom podpoří piráty. A jestliže piráti dostanou tolik hlasů, a já se obávám, že ty podvody tam budou, že by byl pan Bartoš dredatý premiér, tak si nikdo z těch, kdo teď váhá hodit to, ten hlas SPD, nedokáže ani představit, co tady bude následovat. Já se vůbec divím, že ty lidé nevysvětlí těm mladým nebo těm, kteří to házejí nebo podporují piráty, že co chtějí piráti. Ježíši Kriste, vždyť oni tam říkají furt, lidem nad 70 by neměli mít řidičáky. Tady jsou lidi, kteří v 70 jezdí mnohem líp než 20-letý parchant, který má půl roku řidičák. Jo? Nebo že by lidé staří nad 70 let neměli volit. No jistě, protože ještě umějí analyticky myslet na rozdíl od těch mladých. To jsou všechno piráti. Teď se podívejte, je nemravné, řekla ta pirátka Richterová, je nemravné, když čeští důchodci žijí dva ve třípokojovém bytě a tady chudáci migranti, kteří utíkají před válkou, prej, nemají kde bydlet. Měli by se o něj podělit, to je to sdílení. To je přesně ve intencích nového světového řádu. Pro Boha, já naprosto nechápu, že já osobně jsem mladým, několika mladým vysvětloval, co to piráti jsou, že to vůbec není žádná reformní a pro rebelská strana, že to je cesta do pekla. A v několika případech se mi snad podařilo je přesvědčit. Takže opravdu to tak je. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Pane Václave, už jsem četl vaši SMS-ku. No, a já bych tak nějak dál pokračoval. Jo, já si myslím, že jste řekl všechno. Tak máte nějakou otázku, nebo chcete něco to? Já bych tak nějak pokračoval. A já bych nechtěl, abyste pokračoval, protože tady máme hodně lidí. Tak už se tam vyjádřil svůj názor, tak to řekněte rychle a stručně. Co chcete říct? Čistě, jasně, stručně, nechci, aby mi někdo lez do mého obydlí z cizích, z těch idiotů, který přijdou ze zahraničí. Díky, nashledanou. Naschle. Pane Václave, to nechce nikdo normální a slušný. Nikdo to nechce. A právě proto musíme volit jedinou stranu, která se proti tomu postavila. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se? Dobrý večer. Můžeme hovořit. Dobrý večer, Šárka z Polabí. Zdravím vás, pane Kapala. Dobrý. Chtěla jsem se jenom velmi rychle zeptat. Včera jsem zaslechla zprávu, že by se nějak mělo klepat křeslo pod panem Blatným. Nevíte o tom něco vyššího? Ujelo to premiérovi Babišovi. A já se teda domnívám, že pan ministr Blatný dělá medvědí službu této vládě, protože on kolikrát přizná i to, co by přiznat neměl. A to je například to, že ta vakcina, kterou nás tady do nás cpou, takže vůbec nemusí zabránit tomu onemocnění covidem, takže i ti vakcinovaní lidé budou nakažení a budou to, i když budou mít slabý průběh, ale budou to, říkal pan Blatný, i dál roznášet. Takže ty lockdowny a ty roušky se budou nosit furt, no a to se nesmělo říct. Potom přihrál, že těch mrtvých je zhruba jenom 30%, protože dokonce jako do úmrtí covidu zahrnujou i autonehody, ale jestliže je pozitivní a zemřel třeba při autonehodě, tak ho dají do
té statistiky zemřel s covidem, jo? Na, nebo na covid. A tohleto se pan premiér prohlásil, že je neskušený mediálně, ale já jsem přesvědčený o tom, že se můžeme co nejdřív dočkat toho, že opět bude tím ministrem zdravotnictví pan Prymula. Tak slyšíme se? Ono to vypadlo. Tak další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Lubor Pešec z Alemova. Dobrý večer. Lubore, ale krátce. Vy jste vždycky hodně dlouhý. No, tak já se snažím to být vždycky krátce, ale dobře. Ale vidím, že dneska je to všechno nedlouho. Ale prosím vás, já mám na vás jenom dvě věci. Jednu trošku takovou nepříjemnou, druhou, ale už budu poslouchat v rádiu. Poprvé, prosím vás, dobře víte, že já se snažím zastávat pana Okamury, kde jen můžu. A teďka trošku změním téma na covid, na to věčné, nebo to, co už si dávno bylo, to jeho takzvané tunelování strany Úsvitu. Spousta idiotů se tím ještě pořád ohání. Já používám argumenty, které oni už nedokážou vyvrátit, ale mají mimo jiné jednu zajímavou otázku. A já vás teďka touto cestou prosím, jestli teda byste s tím souhlasil. Ve středu pan Okamura je u vás podle programu, co jsem se díval. Mohl byste se ho zeptat, proč pan Okamura nijak nepodnikl žádné právní kroky vůči panu Černochovi? Vždyť podle všeho to vypadá tak, že za tím vytunelováním té strany, pokud něčemu takovému došlo, tak právě byl pan Černoch, kterému se rapidně zlepšila finanční stránka. Tak proč pan Okamura tady proti tomu, prostě proč to nechal on sám takhle utlumit, když on v tom žádné prsty neměl? A víte, že to nechal jenom takhle běžet? Prosím, ještě jednou. A víte o tom, že se na to vykašlal, že se tam žádné právní kroky nedělaly? A nebo to taky může být tím, že se dělali žádné právní kroky, ale nehovoří se o tom, protože to je soukromá záležitost. Ano, druhá varianta je spíš, jako taky, jako já o tom třeba taky nic nevím a pan Okamura se k tomu nijak nevyjádřil. No o tom nechce mluvit. V podstatě o panu Černochovi vím hlavně díky vám. Jo, díky tomu, Lubore, to dohledal. Tohle to je stará záležitost, byl dvakrát vyšetřován Tomio, a dvakrát bylo oznámeno, že se nedopustil ani sebemenšího přestoupení zákona. Nic nevytuneloval, nic to, takhle to je. Takhle to, a on to tady vysvětloval několikrát. Ale on se odmítá už donekonečna bavit o Úsvitu, protože to je jednou skončená záležitost, tak se k tomu nevracet. Všichni ti, kteří ty hlupáci, kteří to tvrdí, tak ten argument je, lze dohledat, že byl na něj podaný dva trestní oznámení a že to bylo odložené pro neopodstatnění. Konec šmitec. Přesně tady toto používám a taky k tomu dodávám. Kor, když má policii v Merku Hamáček, který ho evidentně nenávidí, tak opravdu tam byla naprostá snaha, aby se něco našlo. Ale zase si říkám, jako když použiju právě ten argument, že z největší pravděpodobností to byl Černoch, tak právě jako je docela dobrá úvaha, proč teda pan Okamura sám nepodal žádné trestní oznámení proti tomu Černochovi, aby se to prošetřilo. No a co když se stalo vlastně to, že tam trestní oznámení bylo a že to bylo taky odložené? Tak jo. Dobře, tak děkuju, tak v tom případě se to nemusíte, ale ještě teda jenom vám dám teda jednu úvahu a pak to položím. No povědejte. Slyšíme se? Jo, pardon, já jsem taky mi to přeskočilo. Budeš potom poslouchat v rádiu. Prosím vás, chtěl bych vědět, dle vašeho názoru, co se stalo neustavičně předtím, než tady byla ta slavná covidová hysterie, tak všichni lidi říkali, já už médiím nevěřím, já už televizi nesleduji. Byl průzkum, že 30% už věří jenom médiím. Prostě byly tady tyto ustavičné hlášky. Všichni tomu tak říkali. Všichni seniori si ustavičně celou dobu stěžovali, jak na ně vláda s prominutím sere, že mají malé důchody, že jim nikdo nepřidává a tak dál. A co se stalo, že najednou všichni se starají o to, aby seniori přežili, všichni jim záleží na tom, na lidských životech a všichni najednou věří v médiím. Jak, co se stalo, co byl ten veliký zlom? Budu poslouchat rádiu, děkuji. Naschle. Velice, velice jednoduše. Nic se nestalo. Říká se tomu podprahové vnímání. A ty obchodní marketéři vědí, jak se toho dosáhne, vědí to psychologové. Když vyvoláte v médiích, kterým nevěříte, strach, tak ti lidé začnou říkat, co kdyby. Řeknu vám případ.
příklad, názorný příklad z pohádky. Přijde víla za chasníkem a říká mu, hele, když na Velikou noc půjdeš tamhle k té skále a třikrát na ní zaklepeš, ta skála se otevře a 2 hodiny si budeš moct nabrat, co uneseš zlatýho, zlata a drahýho kamení. Ale nesmíš přitom myslet na zeleného mužička. Ten chasník tam na toho zeleného mužička si celý rok nespomněl. Jakmile přišel k té skále na tu Velikou noc, velikonoční, tak si na to vzpomněl, že na to nesmí myslet. A skála se neotevřela. A to je přesně to. Dají lidem strach a lidi si začnou říkat, a co kdyby na tom něco bylo? 100krát opakovaná lež se stává pravdou, tvrdil Goebbels. A ono to funguje. A druhá věc, ještě poslední. To vůbec není starost o staré lidi nebo o starší lidi, o seniory. Naopak. Oni je nutí očkovat proto, že jsou to skupina lidí, kteří mají nejmenší schopnost obrany stát se pokusnými králíky pro firmu Pfizer, aby poznali, co to s tím organismem vlastně udělá. Já neznám přestárlého člověka ve věku 80 let, pokud to není opravdu inteligentní člověk, nějaký, já třeba pan Polrej v 80 letech mu to myslel úplně skvěle, ale většina těch obyčejných lidí není schopná se obránit. Jsou to pokusní králíci, protože když ti umřou, no tak to je přirozené, starý lidi umírají. Kdyby to očkovali děti, tak to by bylo, aby bylo tam velké množství úmrtí, tak by to bylo podezřelé. Takže to je jenom schválně vyprovokovaný médiemi, vyprovokovaný, řekl bych, já nevím, jak bych to nazval, hysterie. Všichni bránějí, že se všichni musí bránit starý, ale faktem zůstává, že ti starší, ti seniori, především v těch domovech důchodců, kteří jsou opravdu bezmocní, tak jsou pokusnými králíky. A navíc, tím, že je zavřou doma, v těch domovech, ale i ty důchodce, kteří jsou soběstační a jsou ve svých bytech a zamezí jim přístup k té rodině, tak je pomalu zabíjejí. Existuje také úmrtí ze stesku. A ti staří lidé jsou na to, na ty děti, vnuky, fixováni mnohem více než mladší generace, protože už nic jiného z toho života nemají. Takže sice mají plnou hubu keců starostí o staré, o seniory, ale přitom je bočkujou a záměrně testujou, co to s nimi udělá, a zároveň si myslí, že vyřeší důchodovou reformu. Takže takhle to je s těmi lidmi. A ta veřejnost, to je ten zelený mužík. Co když na tom něco je? Já jim sice nevěřím, ale co když? A to jim stačí. Začnou lidi pochybovat a hlavně začnou mít o sebe strach. Jedno kolik komu je let, protože nikomu se nechce umírat. Nikomu, kdo není těžce nemocný a tráví život bolesti, to jsou ty případy, kdy žádají o eutanázii, protože už ten život se nedá vydržet, tak všichni ti ostatní se nechtějí umírat. A jestliže jim strašejí, že jak se neočkujou, určitě umřou na covid, hlavně ty starší, tak to je účelová lež. Jenom proto, aby mohli být těmi pokusnými králíky. Tak. Další telefon. Stište si rádio, dobrý večer. Tak, pane Kapale, pane Vásové, už voláte po druhý, prosím vás. Krátkosti, pravdou je, že důchodci jsou pokusní králíci. Nic víc. Díky, naschledanou. Naschle. Pane Vásové, prosím vás, já máme takovou dohodu, že se volá jenom jednou. Já toho tady mám hodně. Tak podívám se na další SMSku, protože se krátí čas a je jich tady hodně. Já budu muset asi odpovídat SMSkami. Dobrý večer, pane Kapale. Podle Infovojny ten psychopat Matovič uvažoval o tom, že by všem Slovákům plošně oskrinoval anální otvory.
Prý se tím dá odhalit korona dříve, než vypukne. Myslíte si, že by Slováci šli jak ovce i na tento test? Marek od Pardubic. Pane Marku, co byste dělal vy, kdyby vám řekli, buď půjdete na anální výtěr, a když budete negativní, tak budete moct chodit do práce, a jestli nepůjdete, tak do té práce chodit nebudete smět a nedostanete od státu ani korunu. Jak dlouho to vydržíte? Takhle se projevuje fašistická moc. Jo? Takhle. Přes peníze dneska. Protože jíst se chce každý den. Slováci si zvolili to, co si zvolili, stejně jako my jsme si zvolili to, co jsme si zvolili. A zvolili si dvakrát špatně, jak premiéra mají špatného, tak prezidentku. A měli by se zbouřit, protože já osobně si to můžu dovolit, já už jsem důchodce, ale všichni, kdo chodí do práce, kdyby to nařídila ta vláda s tím, že kdo to nepodstoupí, tak nebude smět chodit do práce, tak mi řekněte, kdo by to vydržel a jak dlouho bez peněz. Tam je daleko horší ještě jedna věc, že oni zakazují chodit lidem i do přírody bez toho, aby dostali povolení a ten covid pas. To je neskutečný, co se děje na Slovensku. Mají, co si zvolili. A já říkám, pokud budou malověrní Češi, pokud to budou házet zbytečným malým stranám nebo dokonce pirátům, tak se něčeho podobného nadějeme i u nás. A budu to říkat až do voleb. Další dotaz. Dobrý večer, mám otázku. Říkáte, že poslanci nenavštívují veřejné akce v téhle době, aby neporušili zákon, i když se nám nelíbí. Znění jakého zákona máte na mysli? Děkuji, Horák Petr. Máme tady zákon o veřejném zdraví, pane Horáku. Součástí toho zákona o veřejném zdraví je i možnost vydávat krizovému štábu v krizových zdravotnických situacích omezující zákazy. Takže tento zákon se jmenuje Zákon o zdraví národa, je přijatý poslanci sněmovnou, je uveden v zákoníku a na základě tohoto zákona může vláda vydávat nařízení. A když se podíváte do těch politologických slovníků, tak vládní nařízení se rovná na určitý problém zákonu. To jsem měl na mysli. Tak, jdeme dál. Dobrý večer. Pan Volný spolupracuje s paní Wolfovou, která mu píše projevy a tak dále. Tak to nevím, že by to je pro mě nová informace, to vůbec nevím. Ale jestli tam pan Volný spolupracuje s paní Wolfovou, tak mi ho je dvojnásobně líto. Protože paní Wolfová je paní Wolfová. Já vám řeknu jednu konkrétní věc. Paní Wolfová tady bydlela kousek od nás v Hunhošti a v době, kdy byla v ČSSD a byla poslankyní, tam se dostala jenom kvůli ČSSD, ne kvůli vlastní přičinění, ale jenom kvůli tomu, že byla na volitelném místě ČSSD, když bylo ve fóru, tak se stala starostkou v Hunhošti. V Unošti je náměstí, krásné náměstí, takové malé, je to takové střediskové městečko a bylo tam plno obchodů. Paní starostka Wolfová tam zaprvé sundala asfalt a dala tam kostky, které se neustále propadají. Teď, když tam jede auta, tak ty baráky, ty lidé okolo tam slyšejí dunění. To zaprvé. A za druhý tam všude dala zákaz zastavení a všude tam dala parkovací hodiny. Ti obchodníci, kteří tam na tom náměstí měli hodně velké kšefty, tak většinou zkrachovali. No protože když tam ti lidé musí zastavit za peníze, no tak tam nejedou. A náměstí v Unošti s jedinou výjimkou, a to jsou pátek a v sobotu farmářské trhy, které jsou tam, tak tam si ty lidi dojdou, ale zase mají problémy lidi v okolních ulicích, protože tam stojí autáky jeden vedle druhého, že se kolikrát nemůžou dostat ze dveří, z vrat nebo z garáže a to náměstí je přitom plné. Takhle funguje paní Wolfová. Takže jestliže bude psát projevy panu Volnému, jestli mu psala tento projev, protože on to opravdu četl, tak ho napsala skvěle. Ale jinak jestli se s ní pan
volný spohy, tak spláče nad výdělkem. To prognozuju, nevím, ale myslím si to. Tak, dobrý večer, vážený pane Kapale, a zdravím všechny vlastence. Chtěl bych touto cestou poděkovat panu Michalovi Střebíče, který v minulém, a teď je mu nejřív telefon, protože už volá pán, takže ho vemu, nebo paní. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Honza z Havlíčkova Brodu. Já jsem psal SMSu, ale rychle jenom něco řeknu. Ano. Já teď poslouchám, jak jste namlouval ty knížky, třeba Ilumináti a tohleto a 13 satanských dynastií. Mm-hmm. Tak já to strašně líbí. Já jako neříkám, že třeba jako všechno je pravda, ale nebo že všemu věřím, ale je to prostě moc hezký. Jo? Takový líbí se mi na tom to tajemno. A teď zrovna poslouchám knížku Co nesmíte vědět, jak jste četl před několika let. A zrovna včera jsem tam slyšel, že když se prej ptali manžela anglický královny, já nevím, jak se jmenuje, Filip. Ano, princ Filip. No, tak ten říkal údajně, že v příštím životě by chtěl být smrtelný virus, smrtící virus, aby vyřešil přelidnění. No tam nevím teď, v kterým je to díle. Ale je myslím, to, já si to pamatuju, že to tam je to tam. První díl, myslím, že první část druhého dílu té knížky je to tak nějak v prostředku a teď nevím, ale tady to, a tak jsem se právě jako dost zarazil, protože před několika lety o covidu nikdo neměl ani páru a on takhle tohleto řekl. No, já tady mám další o tom, že virus, koronavirus covidu byl vyroben v Pasteurově u institutu v Paříži, byl patentován Billem Gatesem a byl potom převezen do Spojených států do Fort Detricku, kde se na tom výzkumu pokračoval. Tam, když jim to uteklo, začali umírat lidi dávno před covidem, tak to rychle psali, že to umírali ty lidi kvůli elektronickým cigaretám. Pak to převezli do Wuhanu za šílený miliardy a najednou ty úmrtí elektrických cigaret přestaly a už se o tom přestalo mluvit. A vypuklo to v tom Wuhanu. Takže když to spočítáte a vemete, tak když jsem to četl tu knížku, tak mi to připadalo taky jako konspirativní teorie, ale když si to složíte do toho, co přišlo potom, tak zjistíte, že ono hodně z těch konspiračních teorií se nakonec ukáže jako fakta a žádné konspirační teorie to nebyly. No určitě ne, no. Jako, je to moc zajímavý, no. No. Tak jo, díky. To jo, asi naschledanou. Tak dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím všechny vlastence. Chtěl bych touto cestou poděkovat Michalovi Střebíče, který v minulém pořadu na dopisy posluchačů zmínil dostupnost a doručení léku Neosin, Groprinosin a Eloprin z polských e-lékáren. Jsem rád, že mě poznatky a tipy, které jsem u vás na rádiu pustil do éteru, byly někomu k užitku a pomohly. Kdybyste, pane Kapale, chtěl, pošlete mi na mail adresu léky vám mohu zaslat. Michal z Havlíčkova Brodu. Pane Michale, já se vám zítra ozvu, budu velmi rád, velice rád, už jsme o tom se Soňou hovořili, že se na vás obrátím, a to z jednoho důvodu, protože ten virus, který tady byl na jaře a lidi, kteří ho dostali, tak vůči by němu byli imunní, ten tady není, přišel ten podzimní a zimní a ti lidé se někteří nakazili tím novým virem, že ta imunita se na ně nevztahuje. My jsme dostali ten druhý virus, máme na to imunitu, ale jestliže se teď začíná objevovat, říkají tomu mutace anglická nebo jihoafrická, tak na to ta imunita nefunguje. Takže já se vám zítra vozvu odpoledne telefonem a budu velice rád, pane Michale. Děkuji moc. To je nejlepší zpráva dnešního dne. Děkuji moc, pane Michale. Tak. Dobrý večer, pane Kapale, mám dotaz. Nedávno jsem viděla v televizi na Barandově pana Okamuru a byla jsem zděšená, jak pan Soukup mu skákal do řeči a byl proti němu. Vždy jsem si myslela, že má podobný názor jako pan Okamura. Viděl jste ten pořad a nevíte, proč pan Soukup tak na pana Okamuru vyloženě útočil?
S přáním krásného večera, Eva z Moravy. Paní Evo, já se na to nekoukám a já vám řeknu proč. Zpočátku pan Soukup měl v podstatě na ten projekt televizní a na ty všechny projekty, které má, tak měl spolufinancování z Číny. Zásluhou idiotů, jako byl Hřib, nebo Novotný z Řepory, anebo ten Kolář z Prahy 6, kteří na Čínu útočili jak blázni, tak ti čínští spolupracovní, ta firma, panu Soukupovi přestala ho dotovat v podstatě, přestala s ním spolupracovat. A pan Soukup musí schánět peníze. A protože se žádná firma zatím neozvala, zřejmě, tak schání ty peníze tam, kde jsou, to znamená na americké ambasádě, v norských fondech, u Sereše, u neziskovky, třeba pana Evropské hodnoty nebo Člověk v plísni, a proto musel otočit. A on už vůbec není kamarád s panem Okamurou. On už musí dělat, aby si zasloužil svoje peníze, tak musí dělat to, co s ním dělá každá jiná mainstreamová protičeská televize. A já od té doby, co jsem to zjistil, tak se na pana Soukupa nedívám. A za prvé, za druhé. On přišel i o velkého příznivce prezidenta Zemana, a to tím, že jak je veliký jájínek, já, všechno já, e-shop z Jaromíra Soukupa a já nevím, co ještě, tak prohlásil, že by chtěl jít do prezidentských voleb. No a prezident Miloš Zeman ví, že by to byl že to je nesmysl, aby takovýhle člověk eventuálně se mohl stát prezidentem. No a tak mu tu popularitu nebude přece zvyšovat. No tak proto od něj odešel. Nejenom proto, ale i proto. Takže paní, nebo ano, pan Soukup je přesně na straně eurohujerských mainstreamových televizí a proto se pan Soukup chová úplně stejně jako třeba paní Tvarůšková, Nora Fridrichová a podobné zaplacené loutky a slouhové. Tak, další telefon. Dobrý večer. A je to Dobrý večer, tady je Eva z Ostravy, já jenom krátce, protože vím, že už budete končit. Ano, zdravím vás, pane Kapal. A jenom jsem chtěla dodat, dneska jsem byla v Polsku a koupila jsem si tam v lékárně Gropryhnosin, to mi doporučila. To mi doporučila lékárnice, ten je silnější než Neosine a stačí užívat jenom dvě tabletky denně a navíc je to bez lepku, takže to můžou používat i tihle bezlepkáci. Ano, děkuju moc za informaci. A jinak ještě jsem chtěla říct, že v Polsku takové ty velké obchody, jako jsou shopping parky a tak dále, ty otevřeny nejsou, ale všechny obchodky, takové běžné, malé, ty jsou otevřené. A tak by to mělo být. No. Oni namísto ty naši idioti z vlády, aby zavřeli supermarkety, kde tam je kumulace, ohromná kumulace lidí a nechali otevřené malé obchůdky, kde by se chodilo po jednou, po dvou, jako to tady je třeba v železářství. Jo, tam se chodí po třech, aby každý měl svého prodavače a ano. Ostatní musí čekat venku ještě v rouškách. Tam ten nákaza je daleko méně pravděpodobná než v těch velkých supermarketech, takže Poláci jdou na to opravdu rozumnou cestou. Velké supermarkety tak, zavřít a malé obchůdky nechat. Ano, takže tak v tom Polsku to tak je. No. Tak jsem se o tom dneska přesvědčila. Díky za informaci. Ano, nashledanou. Nashledanou. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání. Já se omlouvám, tady jsou ještě nějaké otázky v SMS-kách. Už jsem to nestačil. Já jsem se snažil být rychlý, abych jí vzal co nejvíc. Takže já se s vámi dneska musím rozloučit a zítra tady přivítám od 19 hodin ekonoma Karla Janka. Takže
Oba dva jsme pokovidáci, takže jsme nenakažliví, nenakazíme se, takže ho tady přivítám ve studiu. Od 19 hodin tady bude Karel Janko. To je ode mě všechno a přeji dobrou noc.